Vážení a milí učitelé, já vás tady vítám u dalšího dílu podcastu Tady učím já. Tentokrát, jak vidíte, tak jsem se rozhodla to nahrát i s videem, protože ještě denní světlo, což se nestalo pár měsíců. A když chodím do školy, tak je vždycky už tma, teď je to maličko lepší, takže jsem se rozhodla, že vás tady jednou takhle pozdravím. A chtěla jsem dneska se tady zaměřit na jedno téma. Tenhle podcast zase bude super krátký, protože já pospíchám na orchestr a jenom jsem chtěla ještě říct jednu věc, že možná budu vydávat ty epizody tak jednou jako za 2 týdny, abyste neočekávali každý týden. Uvidím, jak to půjde, kolik bude témat, ale tak pro jistotu. Tak jo, naše téma teďka, takové velké, je učení. Jak se učit, naučit učit se, nebo naučit se učit se. A my s kolegyní teďka aktuálně děláme workshop pro studenty právě v rámci Dne duševního zdraví, který máme u nás na škole. A jedním z těch témat je právě takovýhle workshop zaměřený na učení. Já jsem se rozhodla vám tady říct nějakých pár klíčových poznatků, protože já aktuálně čerpám ze 2 publikací. Jedna je Nauč se to a druhá je Přechytračte svůj mozek. A myslím si, že obě jsou jako super a všichni by si je povinně měli přečíst nebo aspoň nějaké kapitoly z nich, protože tam je hodně poznatků, které i my můžeme aplikovat do praxe jako učitelé a je tam hodně věcí právě i pro studenty, které jim mohou pomoct naučit se efektivněji a třeba i bez stresu. Protože člověk zjistí, že zapomínání je přirozená věc, že křivka zapomínání funguje a že je potřeba opakovat třeba první den, druhý den, potom se k tomu vrátí třeba, nevím, 5. den, 7., 12. den před tou zkouškou a zkrátka připomínat si ty věci. Taková věc na začátek je, že učení jako takové nefunguje v tom smyslu, že se budu číst věci dokola, nebo že si budu podtrhávat věci, že si budu zvýrazňovat nějaké klíčové pojmy, přepisovat si je. Tohle vlastně není efektivní metoda, je to pouze taková iluze toho, že to umíme, a není to vlastně takový ten relevantní obrázek, který bychom si měli vytvořit o tom, co to znamená, že se něco naučíme. No, jak se učit, tak těch metod je samozřejmě maličko víc, ale je tam několik základních věcí, které by se určitě měly zmínit a patří mezi ně vybavování, které tak jako potlačuje tu křivku toho zapomínání. Když se budeme věci aktivně vybavovat z paměti, tak nám to dá mnohem víc, než když budeme jenom něco číst nebo poslouchat nebo tak něco. Další věc, která s tím souvisí, je, že neexistují vlastně ty učební styly, jak se o nich mluví. Vlastně žádný vědecký výzkum v podstatě nedokazuje to, že by někdo byl, dejme tomu, auditivní typ a všechno si zapamatoval jenom poslechem. Nebo že by někdo byl třeba ten vizuální typ. Co jsem hledala já, co jsem zjistila já, a já vám sem nakonec potom dám popisku zdroje z toho, z čeho jsem čerpala, tak jsem jako nikde vlastně jako nenašla ty typy jako takové. Vlastně všechny ty publikace o tom mluví ve smyslu, že tohle to nikdy nebylo prokázané a že vlastně ty učební typy jako takové vyloženě neexistují. Že to potom o těch informacích, buď to o tom, co my preferujeme, a nebo o tom, že třeba některým věcem se víc hodí právě jiný typ učení než k jiným. Takže když se budu učit třeba dějepis, historii, tak možná mi bude víc pomáhat číst a poslouchat. Když budu učit se zeměpis třeba, tak budu potřebovat i tu vizuální složku, a když budu učit se třeba chemii nebo já nevím, něco takového, tak asi jako se taky úplně neobejdu bez té vizuální stránky jako takové, a plus samozřejmě nějakého vysvětlení, teda buď to audiálního, toho poslechu, a nebo bez čtení. No. Takže tohle se vlastně my v tom workshopu jako na začátku tak jako shrneme studentům takové ty základní pojmy, ale budeme se zabývat docela právě tím vybavováním a reflexí, protože reflexe jako taková nám pomáhá vlastně utřídit si myšlenky. Budeme říkat, že třeba, když odcházíme z hodiny, takže bychom měli jako zamyslet se nad tím, co se probralo, a vlastně zpětně si zreflektovat, co jsme tam dělali, a napsat si vlastně ty poznámky z té naší reflexe. Vlastně účinnou metodou není to, že já si budu opisovat poznámky z tabule. Samozřejmě, pokud potřebuju potom si ty poznámky procházet a potřebuju z něčeho vycházet, tak jasně, že si ty poznámky napíšu a že samozřejmě něco potřebuju mít v ruce.
Stejně tak, když něco čtu, tak pravděpodobně si něco podtrhám nebo si něco vypíšu. Ale nemá to být jenom tak, jako že OK, teď jsem si to vypsal, teď se to jdu naučit. Ale vlastně tady teďka jakoby teprve začíná ta práce, pokud chci se efektivně něco opravdu naučit. A to teda taková, že bych si měla klást otázky, měla bych si na ně odpovídat a právě tohle bych se potom až měla učit. Až takovou tu vlastně moji reflexi. Nebo když si procházím ty výpisky z přednášek, nějakých svých poznámek, tak si to všechno musím kontextualizovat, propojovat, nacházet tam vlastní příklady. Pokud třeba se učíme v češtině o antice, kterou už jsme dělali v dějepise, tak bych si měla propojit ty jednotlivé poznatky z toho tématu a podívat se na to, jestli mi třeba přináší ten nový obor něco nového z těch poznatků k tomu, co už vím, nebo k tomu, co jsem si tady poznamenal, k čemu už mám nějaké ty otázky, můžu si to tam nějak jako zakomponovat. V tomhle je fajn třeba vést si poznámky pomocí různých, buď to sketch notes, ty jsou docela fajn, protože tam kombinujete vlastně tu vizuální podobu s těmi svými poznámkami, s nějakými hesly, vlastně šipečkami a podobnými věcmi. A nebo právě třeba s těma konkrétně myšlenkovýma mapama si pomoct, kdy už se dostřídím ty myšlenky do nějakého grafického znázornění. Takže tohle to budou věci, které tam právě se studenty budeme rozebírat. A ještě bych mohla zmínit třeba různé techniky, konkrétně jako techniku Pomodoro, nebo třeba právě ty sketch notes budeme zmiňovat i aplikace, které pro studenty jsou vlastně přínosné v tomhle ohledu, teda tvorby těch otázek plus následného zkoušení, anebo třeba i jinak, ať už to jsou nějaké myšlenkové mapy a podobně, takže tohle to tam budeme rozebírat a budeme se zabývat maličko víc těmi aplikacemi, protože si myslíme, že když už to tady je, tak je fajn to využívat. No a pak budeme zmiňovat takové ty základní věci, které vlastně prospívají učení jako takovému. Takže by v našem zorném poli neměl být telefon, že je dobré vypnout si notifikace. Na tohle je fajn ta Pomodoro technika, kdy se opravdu nastavím jako režim nerušit, nesmí mě vyrušit nic, když mám nějakou myšlenku, zapíšu si ji, abych ji nestratil, ale v podstatě se chci zabývat tím, že se něco učím, a ne nějakými dalšími věcmi. A těch 25 minut bych se měla plně koncentrovat, pak mám 5minutovou pauzu a zase se to takhle opakuje a potom následuje další pauza. Budeme zmiňovat, že vlastně není efektivní učit se hodně a dlouho a třeba den před zkouškou, právě to budeme ilustrovat na té křivce zapomínání a na tom vybavování. No a budeme říkat, že učení bolí, že to je jako posilování ve fitku. Když chcete, aby vám rostly svaly, tak musíte samozřejmě nechat ty svaly zrelaxovat, aby měly prostor růst, takže důležitý je i ten kvalitní spánek, podobně jako když chodíte do fitka. Důležitá je i dobrá strava, protože cukr nás třeba může unavit, takže když si dáme hodně vody, dáme si třeba nějaké ovoce nebo něco takového, tak je to určitě prospěšnější pro nás, než když sníme tabulku čokolády, i když možná pocitově nám to zažene nervy v tu chvíli, nebo pomůže nám to s tou nervozitou v tom učení, ale může nás to unavit. Stejně tak budeme říkat, že pokud chceme se opravdu učit ve smyslu, že nám rostou ty znalosti, tak samozřejmě musíme to vybavovat, aby se to ukládalo do té dlouhodobé paměti, že si nesmíme úplně přehltit tu pracovní paměť, když se snažíme naučit hodně věcí, tak aby to nebylo jako že si zahltíme hlavu prostě v jednom dni a zároveň, že musíme posilovat ve smyslu přidávat ty váhy, takže pokud chci se něco naučit, musím si samozřejmě dát nějakou těžší otázku, musím se zabývat něčím maličko pokročilejším, něčím neznámým, kombinovat ty příklady, různá témata, třeba různé aspekty toho daného předmětu, a nebo i třeba prokládat ty předměty, nevyhýbat se těm těžkým věcem, ale snažit se je pochopit. Jenom vlastně tímhle s tím posilujeme ten mozek a můžeme se naučit víc. Tak doufám, že jsem tady shrnula takhle všechno jako v kostce, co jsem chtěla. Já jsem tady ještě jenom chtěla apelovat, protože jsem tady dávala jedno storíčko a to bylo vlastně zaměřené na to, že bychom měli jako učitelé dávat studentům cvičné testy. Já si myslím, že tohle je úplně super věc, protože i zvlášť po tom, co jsem teďka si nastudovala od Vánoc, tak mi to přijde jako důležité v tom, že studenti vědí, co očekávat, vědí, jaký typ otázek si oni mají připravit, když se budou učit na to téma. Vědí, jak vlastně ten test bude vypadat, nebudou ve stresu z té struktury, takže není vlastně naším cílem učit je vlastně to, že test má testovat
jestli jako zvládnou odpovědět na otázky, že nevěděli, co tam bude prostě a teď jako se s tím mají vypořádat, tak tohle asi cílem úplně není. Spíš by nám mělo jít o ty vědomosti, o to využití těch informací v kontextu. Je podstatné vlastně ty cvičné testy dávat v tom smyslu, že teda vím, co čekat, vím, jak to bude vypadat, vím, s čím počítat. Takováhle struktura, takovýhle typ otázek tam bude. A potom vlastně ten student si může vzít třeba nějakou tu umělou inteligenci, který využít ke svému prospěchu a může říct, vymysli mi prostě 10 podobných otázek, jako je to tady. Tyhle ty otázky se může naučit, může si odpovědět na ně, naučit se ty odpovědi. A vlastně to, že jako bude se snažit kontextualizovat, zapojovat to myšlení trošku kriticky, i když ty otázky samozřejmě pomůže říct, že si vytvoří sami primárně, tak pořád prostě si myslím, že je to efektivnější, než když se někdo bude učit jenom zápisky. Takže jako poskytovat prezentace a tohle to je určitě fajn, ale myslím si, že bychom měli poskytovat právě ty cvičné testy. Neříkám, že je to nutné, jako pokaždé, když vždycky ten test třeba vypadá stejně. Už studenti třeba ve čtvrťáku nebo ve druháku vědí, jak ty testy vypadají, jsou pokaždé stejné, tak asi je to jako by jiný příklad, než když třeba jsme v prváku, začínáme prvním testem z češtiny a oni netuší, co se tam objeví. Takže je to jenom takové k zamyšlení a možná pro nás, pro učitele, co bychom mohli udělat pro studenty a aby jim mohlo to učení jít maličko líp. Tak mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího dílu. Pokud by vás zajímalo, jak přesně děláme ten workshop pro studenty, tak určitě koukněte na Hero Hero, vytvářela jsem ho já, plus moje kolegyně k tomu bude ještě dělat nějaké aktivity, které potom využijeme v tom workshopu jako takovém. Nicméně ten základ už najdete na Hero, já vám tam potom nahraju i tu naší prezentaci k tomu, takže to tam všechno budete mít. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího dílu. A ještě jsem zapomněla říct, že pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, budu ráda taky za odběr, případně za sdílení se svými kolegy. Mějte se krásně, díky za podporu, díky, že tady jste a budu se na vás těšit zase příště. Sledujte mě na sociálních sítích jako Tady učím já.